Nemůžu si pomoct, ale já tu žlutou barvu na těch klasikách mám strašně rád. Ona je taková hezká, taková vyšisovaná ta žlutá. Vypadá to hezky s kovem. Rough Rider navíc udělal tuhle řadu s těma žluťoučkýma střenkama s karbonovejma čepelema. Takže tenhle ten velký dvoučepelový, dá se říct lovecký zavírák, má karbonový čepele. Se dělá víc modelů. Máme v nabídce, tuším, minimálně Hawkbill v tomto provedení. Ale určitě by se dal sehnat Trapper, Stockman, Canoe, možná i další. Tak to je velice krásná krabička s velkým nápisem Carbon Steel. Když vydržíte, podám. Classic Carbon. Perfektní pro denní použití. Magnetický zavírání. A to, že má karbonovou čepel, poznáte, že ty nerezový jsou jen tak zastrčený, nebo jsou v igelitovém pytliku. A ty karbony mají ještě tenhle ten papírek voskovaný. To je jenom takový detail. Krásná krabička. A nádherný velký nůž.